víkendový seminář pro rozleskávačky tady v Tipsport aréně zahrnuje různé fáze přípravy, ať už je to ta silová, tak jako teď jsme tady společně v posilovně, to znamená, abychom si uměli zpevnit všechny části svého těla, které následně využíváme. Pak je to samozřejmě část taneční, která je největším, třeba řekněme 80% té náplně, protože je to to, co divák vidí na těch jednotlivých utkáních. Problémové partie, zadeček, břicho a nohy. A doufám, že jsem holkám ukázala ty nejlepší cviky, aby to v co nejkratší době zpevnili a hezky si vytvarovali a ukázali se v té nejlepší formě. Důležité je ta posilna tak dvakrát, třikrát týdně, aby ji navštívili a určitě tu prezentaci nebo tu svoji choreografii každý den trénovali. Pro playoff chystáme určitě novinky, máme tam zhruba 7 nových choreografií, na které se diváci mohou těšit. Je super, že jsou rozdělené do různých žánrů, i poslechových, co znamená i tanečních, takže není to jenom to klasické disco nebo cheer, máme tam trošku prvky ze streetu, ze zumby, takže rozhodně oživení. Vlastně záleží podle té složitosti té choreografie, ale dá se jakoby ten základ nacvičit za jeden víkend, za jedno soustředění. Playoff je pro nás samozřejmě stejnou výzvou jako pro hráče, protože na zápasy chodí více lidí, musíme víc povzbuzovat, fandíme hokej samozřejmě. A i pro nás důležité tam dobře vypadat, dobře se prezentovat.